Čus, jsem Švrejka a dneska už videjko z dalšího vodního světa s Maky. Čusík. Nechci nic říkat, ale Maky, máš taky mining fatigue nebo ne? Mají co? No, má takový ten efekt, že můžeš kopat hrozně pomalu. Jo. Jo? Já jsem si jenom říkal, jestli náhodou nejsem jako jedinej, no. To je evidentně tady v té lokaci, no. No nicméně lidi, dneska pokračujeme dál, dneska jsme teda konečně v tom Twilightu, takže už konečně jsme teda v lokaci, ve který můžeme když tak jít právě třeba něco vytěžit, takže to by měl být dnešní cíl tohohle videjka, natěžit si hlavně nějaký věci, no a samozřejmě můžeme pokračovat i dál, no Maky, co? Můžeme něco vytěžit, ale vlastně ne, protože máme mining fatigue. No a furt ho mám? To je docela divný, co? Nemáme mít nejdřív tu mapu, protože já jsem se koukal na questy a mě tam teďko teprve se ukazuje, že bychom měli získat právě samozřejmě tu mapu. No tu mapu musíme získat, ale já nevím, jak ono se furt vlastně tady něco dodělávalo, tak je to možný, že to je skrz to. Ale víš, že ty si už pamatuješ, tuhle tu dimenzi, ty jsi už pamatoval, jak tam je ten král, který musíme porazit jako první. Jo, to je ten lejč nějaký. Ano, přesně, že musíš dělat jednotlivý bose postupně. Já si to pamatuju, že si mohl jít úplně na jakékoliv. Jasně, rozumím ti, no. Jakoby takhle, když si otevřeš questovací linku, přes Ečko a ty questy tam, tak tam si najdi normálně prostě Twilight Forest a tam to přesně máš postupně přesně, co bychom měli všechno dělat. No jasně. Takže asi teda jdem na tu mapu, no. No, mohli bychom v tom nějak jako plus pokračovat, protože jestli teda tohle to neuděláme, tak si asi jako tady nevykopem, no. My potřebujeme, že o toho ptáka. To za prvé toho ptáka, ano, teď jdeme prostě úplně do tajela. Tak potřebujeme glowstone a potřebujeme... To není glowstone, to jsou ty torchberries, ty už mám teďko. Jo, sorry. Tak potřebujeme sugarcane. Jo, a potřebujeme teda toho, hlavně toho ptáka, no. Ten bude docela jako ještě těžký, než ho najdem. Ale tak či tak lidi, pokud se vám dnešní díl se samozřejmě z Twilightu bude líbit, budeme za to strašně moc rádi, když hodíte like, prostě normálka. No a my se jdem s Makinou plus minus teda jako nějak vrhnout na hledání ptáka. Tady je slepice, tak chci. Já jsem teď našel wild carrots. Normálně tady jsou divoké... ty karotky. Jo, zajímavý. To jsem taky nikdy ale viděla. Zajímavý, no. Takže fajn, aspoň to máme. Hele, mám tady vranu. Ne, počkej, no to není vrana. Je to vrana, je to vrana. Chcípni. Dělej. Chcípni ti říkám. Mám to? Super. Jo, Raven Feather, mám to přesně. Pecka. Konečně. Já tady takhle chodím v tom lese a jak vlastně máš tyhle ty velký stromy, tak ty saplingy tady normálně byly napadaných úplně random, takže už mám i sapling. Super. Já si nemusím jinak nic kát. Měla jsi pravdu, potřebujeme glowstone. Já to říkala. Já jsem si myslel, že to není právě glowstone, že myslíš ty torchberriesky právě, šma, co to má. My na toho liče nemůžem. No nemůžeme, musíme mít právě nejdřív všechny tyhle ty věci, my tam máme dokonce, že potom ještě musíme zabít Nagu, takže je možný, že ještě dneska budeme jak dementi po druhé zabíjet Nagu. Jsi kozine. Ne, nedělám, je to fakt divný, no. No ale glowstone tady nenajdeš, hele, já to nechápu, oni tady dávají prostě jako glowstone, aby si našel prostě glowstone, jo. Ale my ho nemáme, no. Glowstone tady jako jen tak nenajdeš, prostě jako, že by tady ležel prostě jako random. Tě chápu, no. Já tady jsem dokonce našel nějaký baráček, když máte nějaký skeleton druid, tak já ho zabiju. Jsem teda teďko chcípnul. Koukám, nej tam, já jsem si myslel, že tam náhodou ne, nebude, víš. To musíme jít domů. Já ani nevím, jestli vůbec mám, počkej, možná doma máme. No. Já si nejsem tím moc jistý, protože... Jak se třeba dělá glowstone jako tady v tomto modpacku? Já se schválně podívám. Glowstone. Schválně. Normálně z klasického glowstone dustu. No. A nebo yellow laser lens. Co to kurňa? No, tohle bude ještě docela vtipný. Protože já vůbec třeba teď nevím, jak máme udělat glowstone. Ale jako vůbec. I když počkat, my potřebujeme glowstone dust. Není náhodou? Tak já už vím, Maky. No. Je to úplně jednoduchý. Stačí, když přesítujeme netherrack, který mám z minule, jak jsme vlastně získali nějaký ten netherrack, prostě tam, když jsme tam jako byšli do toho portálu, tak jsme právě získali tam pár netherracků.
Takže jak když to jenom přesítuju, tak z toho by se měli prej získat právě ten glowstone dust. Když má tady po mě někdo jde. Takže radši, tp, má koušek. Dobrý. dobrý. Tak já to jdu přesítovat, jo? Tak super, já teda vytáhnu ten netherrack jenom. A čekej, hodím to teda prej do toho normálního síta, jo? Ale to nefunguje. To je trošku divný, proč to nejde? Taky zvláštní, nebo to mám mít nějaký jiný, teda zase jako... Tady koukám heavy, si to tam bávají, samozřejmě kompresovaný. On to možná musí být, on to musí být crashed netherrack. A jak se vytvoří crashed netherrack? Jo, přes hammer. Takže klasický netherrack musím teda hodit do... Tady do tohohle, do těch blbosti. To je tohohle týpka, který to vlastně tady jakoby... No to ale to je sítovač zase, tak WTF. Ne, to je sítovač. A dole... Hele, dobrý, já jsem tady prolezla jednu kejvku. Zatím. No, jasně. U tý nagy, tak tam ani hned tady máme krásný. Uhlí, tin, lapis, nevím co tohleto, prosperit a takhle, možná tady okay. I mít. Iron, pecka. Ale nemůžeš to kopat, co? Nemůžu to, ano, je tady i lead. Nemůžu to kopat, že jako jsou tady suroviny, to je hlavní, že my máme celkem, že jo, krizi. Málo. Jak se to tam musí tvořit tak těžce. Takže dobrý, tady to je v pohodě. Já si musím najít teďko, jak zase dělat ten hammer. A dokonce tady je fluorid. Fluorid. OK, zajímavý. Hele, já teda udělám v rychlosti ten hammer úplně totálně jednoduchým způsobem. Počkej, vlastně to nepotřebuji, protože mám dřevo u sebe. Jednoduchým způsobem udělám si prostě dřevěnej hammer. Doufám, že to bude fungovat, jestli ne, tak budu naštvaný. No a mám teda crashnutý. Tak, no, tak super. Já v to doufám, že to teda takhle funguje, nic jiného jako vlastně z toho nepotřebuješ, takže vezmu to, ano, a dám to do toho. Ne, stále to nefunguje, tak mi to vysvětli. Je to crashed netherrack, chci to dát do toho síta a nefunguje to, proč? V čem je problém? Tak jo, Maki, už jsem zpátky. Vlastně ten glowstone dust jsem udělal tím, že jsem se vytvořil diamond mesh. Abych teda mohl vytvořit, abych to mohl jako přesítovat zase nově, takže jinak se mi to nemohlo jako udělat, takže díky bohu jsem to teda vycraftil, chvilku mi to teda trvalo, ale máme glowstone dust, jinak z toho crashed netherracku jsem získal jenom jeden, jo, to je fakt super, no. Takže, já to teda spojím, torchberrysky a ještě jenom tohle ten raven, tohleto, magic map focus máme. Když já nad tím přemýšlím, my vlastně ve finále potřebujeme ještě i ten papír, jak jsi říkala, takže teda ten sugarcane, ale ten máme doma nebo ne? Máme ne? Jo. Takže já se mám teda ještě v tom případě vrátit teda domů, vzít vlastně ten sugarcane, co tam teda máme někde teda snad nastakovaný, teda doufám, pokud to teda Maki samozřejmě tvoří, že? No, jsem tam. Jsem tam. A já to teda naberu a má... Jo, hele, mám ho tady dostatek, takže dobrý. Potřebujem ho nevím kolik. No, 3, ne? No, na tu mapu, přesně přímo na ten papír docela dost, ne? No, na papír potřebuji snad jenom 3, ne? No, to sice jo. Ale to z toho dostaneme jenom jeden. Ne, počkej, WTF, jak se to dělá? Je dobrý. A, ne, dobrý, mám 6 papíru. My potřebujeme možná ale víc, viď? Kurňa, my nemáme dostatek glowstone, dostatek sugarcaneu. Tak já už fakt jako doufám, že teď už by to mělo být v pohodě. No, blank magic map, díky bohu. Takže pravým tlačítkem a teď mi jenom prosím řekni, že už můžeme normálně, nemůžeme ničit. Čím to je? Proč nemůžeme furt ničit? Nevím, ale stejně budeme muset najít na glu. No tak já mám tu mapu, že? Takže to už není problém. Tady vlastně to je ten náš začátek odsud, tak jestli chceš, já nevím, kde seš teďko přesně, jo, ty jsi šla dolů, tam je ten lich, tak jestli chceš, můžeme jít tady buď doprava nebo doleva ode mě, a tam by měly být vždycky ty nagy, takže okay. Chceš třeba tudy, no. Já, super, spadl jsem do děury. To je pak okay. Skvělý. Jinak teďko jsem chtěla říct, že je fajn, co jsem tady slyšela Endermana, ale pamatuješ, jak jsem pak jednou přidali to, že se tady můžou vlastně spawnovat i monstra ze světa? Aha. Jak tady bylo totálně přespamovaný? Já si to moc nepamatuju totiž. Ne? Tak teďka si to ubrali, nebo možná ten týpek, co vytvářel vůbec tenhle ten modpack, jakože v té v oceány. Dobrý, já jsem se k tobě konečně portnul tady. No, myslíš, že to jako upravil, jo?
No podle mě jo, protože nejsou tady vůbec monstra. Slyšela jsem je někde dole, když jsem tam chtěla těžit. Ale nejsou tady a navíc nevidím tady veberky, které tady většinou byly vždycky úplně všude. Jaký zajímavý. A i prasata, že jo. Ale nevím, to ti nepovím, jako jestli... A padají tady z ničeho nic jako saplingy z tromu, to je nějaký divný. Kanopy, sapling, divný. Hele, tady máme, já bych jako rád se tam dostal, to je fakt skvělý, tak počkáte, hodím teda blok. Okay. A máme tady tam další, teda další nagu, aspoň, že už máme teda předělaný ty šípy, že už rovnou teda můžeme prostě jít do toho. A můžeme jít prostě rovnou jako instantně zabít, ne? Ona se už spawnula. Jo, už tamhle je, dávno. Já ale, už vidím. Už je tady. Takže pomalu jistě, super, já už jsem dole. Hmm. Já už jsem dole, skvělý. Takže jdem po ní? No jasný, já jdem střílem. Když má ta naga, ne, tak ne, jsem to zdal, já jsem si myslel, že ona má knír. No to fakt to tak vypadalo divně, jako že má kňoura. No tak, nago, pojď sem. To jak se hlavně dostane ven, to by bylo hodně špatný. A ona jenom vyleze jenom trochu, ale ona se nikam jinam nedostane. To je dobře. Nebo jako, že nedojde tak daleko, jestli mě chápeš. No jo, chápu. Rozumím, ale zatím teda nic, že by kurňa podělaná naga. Sakra, mě došly šípy. Jo, já mám ještě třeba podle mě stack skoro. Tak já jich neměla moc, to mě půlku asi. Tak já jdu ručně do ní, no. Běž do ní ručně. Hlavně doufám, že se nebude zase samozřejmě regenerovat, jak to bylo minule. No, bude se regenerovat. Ale ne, už tam jenom trochu, takže to by mělo být v pohodě. Ještě! No tak, cípni. Dobrý, konečně. Quest complete. Zabili jsme prostě nagu a je to vyřešený. Takže, ale už ti z ní nepadla hlava, co? Ne, tady je vlastně. Mám jí tady. Okej. Jinak já teda mám, abych se přiznal, všem 14 šípů, jo, takže moc jsem těch šípů asi neměl, no, nevadí. Aha, splnili jsme ty dva questy a teďko mám jít prý na Twilight Liche. No, jo. Tak ten je tam, jak jsme byli. Jen mě zajímá, nemůžeme stále kopat. To je prostě divný, proč tady nemůžem kopat, to je... Ale minule jsem, nevím, co? Jestli jsem mohla, fakt nevím, jestli jsem mohla minule kopat, jak jsme tady byli předtím. Furt podělaný mining fatigue 5, jo. Nevím, nebo je... Já vím, proč to tady je, Maki, mě to došlo. Ono to je udělaný na 100% právě v tom modpacku, aby jsme si tady nemohli natěžit ty věci. Jo. Na 100% to je udělaný, prostě aby jsme tady nemohli si nafarmit věci, aby jsme nemohli v uvozovkách cheatovat, jo. Ale jakoby můžeš si je jako natěžit, ale bude to fakt hodně dlouho trvat. No, že komu by se chtělo čekat na podělaný koul, že jo? No to ne, no. Takže teď mi to zrovna napadlo, to je ono, to je prostě ono. No to je fakt paráda teda, no, že když si potom budeš chtít vykopat nějaký jednotlivý jakýkoliv blok, tak si ho fakt jako nevykopeš, no. Taky nemůžeš. I když, teď jsem tady jako začal kopat něco a hned jsem měl 13%. Jestli to byl nějaký bug, to spíš asi byl bug. Takže podle mapy bychom měli jít tímhle směrem, Maki, jo, přesně jak jdeš ty. Vidím vlastně, to na té mapě. No, ty jsi to vlastně objevila, že jo, už toho liče. Ano. Mě by zajímalo, jestli jakoby dostaneme vůbec něco, jako nějaký bonusy za to, že vlastně projdeme celý ten Twilight Forest. Víš? Řekla bych, že asi spíš ne. Já si to taky myslím, no. Zvlášť teda nechci říkat, moc se mi do toho Twilightu nechce jakoby takhle tady dělat nějaký věci, když vlastně nemůžeme se ani nic vykopat. Nebo ne, že ani ne, že těžit, ale vykopat si nějaký věci. Vem si, že když potom půjdeme na nějakýho bose a teď on tam prostě dá nějaký bloky a ty se nemůžeš dostat nikam dál. Víš, to je takový... Na prd mi to teda jako reálně přijde, no. Hlavně, že když pak seš v tom... Nebo tady, jak chceš si otevřít dveře. Ty bogo, a jo. Tohle je fakt teda dost na pěst teda, jo. No to ne. To mě nenapadlo, že si to vlastně musíš vykopat. Nebo já nevím, jestli si to tady... Ne, mining fatigue tady stále je, no. Tohle je fakt na prd teda, jako. No, teďka mě právě napadlo, si vím, že jak máš toho bose pak vlastně... Ve vzduchu? No, to myslím. No, máš na mysli...
toho, ježišmarja, toho Ghasta, ne? Jo, toho Ghasta. Tak si tam chceš vlastně postavit, nemyslím to, jak na začátku, jak si tam dáváš ty určitý bloky, jak se ti spawnujou, to nemyslím. Ale pak vlastně na hře, jak s ním bojuješ, tak aby si byl někde rychlejš. Že jak vždycky musíš jednotlivý ty nějaký body jako mačkat, tak tam se ti to ničí v podstatě, nebo zničí se ti to rychle. A tam vlastně taky nemůžeš jakoby nic. No, je to úplně totálně teda na hlavu, teda se přiznám. Tohleto jsem s tím jsem teda vůbec nepočítal a je to pro nás taková jako hodně špatná novinka. Jedině jinak vylíst nahoru a zničit sklo, pokud sklo má něco jiného. No, třeba, ale já se tady dočku v rychlosti kouknu na ty questy, jako jestli za to něco prostě dostanem, nebo ne. Počkej, dá se mi to zpátky, nebo ne. Haló, bude to fungovat? Hej, já nemůžu ani dát zpátky, já musím, jako kdybych musel pokračovat. Co s tím je? Haló? No až teď najednou se to odkliklo. No, CV5, jo, My za to dostaneme Creative Ability, což je nějaká ability toolka, no. Ale to je taky taková, jakože, no, asi to jako úplně nepotřebujeme, no. Ale nepochopím tohleto. To fakt nechápu. Jak máte vlastně ráno pokračovat? Skoro můžeš rozbít, jsem vevnitř. Keci, a jak ses tam dostala? Vystavilo. Takže můžem konečně to tady jít prohledat, no super, díky bohu. To jsem rád, ale teda jako nechci říkat, máš tady milion spamnerů, Maki, jak je zničíš? No, vlastně, no, ježiši, prosím ne. Co? To jde aspoň těžit, ne, zkuš to. Já myslím, že ne. Kam, těch zombíků, co se tady spavnulo? Co to? Co se to tady děje? Nechci říkat, ale já si za chvíli můžu. Tak běž pryč, nějak, pokus se jít pryč. Kristova noho, co tohle to je? Běž pryč! No tak já chcípám. Já jsem mrtvej. Fajn lidi, já to vidím jednoduše. Na Twilight Forest asi kašlem, protože to jestli to je dělaný takhle tím stylem, že máte neomezený prostě mining fatigue, tak to nemá smysl vůbec. Nemůžete ničit nic, prostě spamnery, vůbec nic nemůžete ničit. Hej, máme spamnutý prase s kloboukem, tak to je taky dobrý. Jsem pak nečekal, prase s kloboukem. No, já se spamnu teda na smrt, teleport, děkuji. Dej mi věci, mám mining fatigue. Nemám, počkej. Maki? No. Já nemám mining fatigue. Kde? No já vůbec. Taky ne. Tak jsme měli jako umřít? Možná. Já můžu, už můžem kopat! No sláva! No to jsme to fakt je měli jako chcípnout, jo. Super, já nemám ale jídlo. Já ti dám, hele, na, počkej. Já jsem si bral stack. A tak tohle to by mě fakt teda nenapadlo, že musíte chcípnout, abyste jako už neměli tady tu blbost. No, nevím, hlavní je teda podle mě jako to, že jako už to teda jako je v pohodě. Jinak vidím to teda na to, že asi vyjdeme až úplně kompletně. Jo, ber, určitě. Takže vyjdeme asi jako úplně kompletně nahoru a když tak teda v příštím díle bych to teda viděl na to, že bychom si teda šli asi nejspíš těžit. Protože jestli konečně můžem těžit, no tak, nádhera. Podívaný knížky ještě do řitě. Dobrý, už jsme tady, tak konečně. A jdem teda na toho liče, musí ho teda nějak porazit. Jenže já zase nemám teda jakože žádný věci, takže rychle meč. Děkuji. A jdem pojdem. To bylo nějaký rychlý, ne? Že tě takhle rychle zabil. VTF mě taky? No tak teda nechci říkat s těma ličema, to bude teda daleko, daleko těžší teda, to teda se mi moc nelíbí. To jsem teda jako fakt nečekal, že bude takovýhle těžkej. Teďko koukám, že pravej lič je dole. Taky oni mi automaticky severou 7 minimálně HPček. Já nevím, který z nich je ten pravej. Mně přijde, že teďko ten pravej je dole, nebo ne, to nejpravej. Tak já to taky nevím. Předtím, tohle tento je s tou hůlkou, ne? On dole jsou taky s hůlkou. Takový divný, ale asi to bude on. Já nevím.
Mhm, jo, super. Na jeden hit prostě, wow. Já vím, proč možná tu maky fejkovej, my tady co jdu, bojujem s fejkovým. Dole je ten, co má tu kápy. A ten je pravej, ten je dole tady. Čišmarák, oni jsou si všichni podobný. Jsou, no. Tohle je ten pravej právě. To jo, jenže on je posraní, že když ti tam hodí všichni ty bouchací, tak tě zabijou hned, protože to neodpálíš. Rozumím, rozumím. To je sračka. Pozor bouchací. Jasně, teď se někam portnu, ale zase tady dole. Ještě musí je totiž dát čtyři ty no, voka, no, chápem. Jenže to ani nevidíš, co on háže. Hele, počkej, on už maky nemá ten štít. Jo, super. Tak jdu konečně po něm, spadni prosím tě dolů. Ne, on se portnu zase zmetek, ty krásy, to je fakt úžasný. Má už toho málo, tak já musím jít tady tím směrem. Jdu po něm. Já z jedné strany, ty z druhý. Pojď sem. Ještě, kde seš ty, promiň, na druhé straně zase. To je nejlepší takhle bojovat na těch schodech, co? Mhm. Ha, že by? Konečně! No, dobrý, asi po 10 minutách lidi jsme ho tady konečně porazili. Díky bohu za to. Jinak získal jsem z něho nějaký zlatý legíny, stringy, to nepotřebujeme, bone meal, koukám, tady mám, jo, golden chestplate jsem z něho dostal, mám nějaký vajíčka, ender pearly jsem z něho dostal. Já mám 17 obrazů. Okej. Okay. Jo, já mám tady taky 4, no. Ježíš. Takovýhle kraviny. Ale dobrý, evidentně mám asi z něho všechny ty věci, takže díky bohu za to. Koukám vlastně na ten, kde to je, Twilight Forest. Jo, udělali jsme ten quest a to je hlavní. Příště bude Minoshroom a Mief Stroganov. A možná potom někdy hydru. Ale spíš bych to teda viděl asi na to, že bychom teda konečně asi teda šli teda těžit. Takže doufám, že to vyjde dobře. Snad nebudem taky mít problémy jako minule. A bude to snad v pohodě. Uvidíme se někdy příště a zatím čus. Čus.